Dobrý den u podcastu Národního památkového ústavu, dnes mimořádně z rušného prostředí Národní kavárny v Praze, kde před malou chvílí skončila tisková prezentace České televize nového desetidílného cyklu Skryté skvosty, což nejsou jen hrady a zámky, ale také hrobky, vily nebo doly. Nutno říct, že cyklus vznikl ve spolupráci s Národním památkovým ústavem a Czech Turismem. Půlhodinovými díly bude diváky provádět herec Jaroslav Plesl, o kterém je známo, že je posedlý dvěma vášněmi, historií a herectvím. Trochu více se ty jeho vášně pokusím rozvinout právě teď od kavárenského stolu, kde s Jaroslavem Plesem sedíme. Dobrý den. Dobrý den. Jaroslave, vy jste v nějakém rozhovoru řekl, hrady a zámky, to je pro mě taková konstanta, klid. A divadlo a film jsou adrenalin. Trošku to rozveďte. No to podepisu tady to, co jsem řekl. To herectví je o vášni, je tam něco, když to hodně zveličím, tak něco až takového neřádného, jako divokého, protože herectví je o duši, o emocích, vypjatých velice, a taky se toho nedá dotknout fyzicky. Jo? Sice hrajete, takže to jde přes to vaše tělo, ale nic hmatatelného jako po vás nezůstane, kdežto ty památky, těch se můžete dotknout, a jsou to stěny a zdi staré několik set let, nebo vybavení staré stovky let, a v tom vnímám ten klid a tu jistotu, kterou mi vlastně památky a historie vrací do života. O vás je známo, že vy jste už od střední školy, vlastně od 16 let, jak jste tady řekl na tiskovce, provázel nejprve nahrádku u Nechanic, to byla vlastně taková vaše domovská scéna, řekněme, a pak by to byly další objekty, Psychrov, Náchod, Bouzov, Nové město, Litobyšel, zapněla jsem ještě něco? Ještě jednou mě nechal Ivan Češka provázet v Ratibořicích, ale to bylo jenom jeden den. Takže jsem si troufnul prostě si vzít klíče a říkat tam lidem něco o babičce a o Biedermajeru, ale vlastně ten Biedermajer a ta Božena Němcová a kněžna Zaháňská, tak o to se můžete jako hodně opřít, takže myslím, že ty návštěvníci, kteří jsem trošku drze v Ratibořicích provázel, tak myslím, že nebyli zklamaní. Právě tam jde přece také o emoce. Ono provázet lidi a zaujmout svým výkladem, vtáhnout ty lidi do historie, to vyžaduje tak i herecké nadání, bych řekla. Co vás na tom průvodcování bavilo? Nebylo to taky o emocích? To je možný, protože je pravdou, že všichni průvodci nejsou stejní, a když je to obohacený ještě nějakým trochu dramatickým výkonem, tak návštěvníci to mají rádi, jo? Protože i to provázení je vlastně o emoci, je to o tom, jestli ty lidi zaujmete a jestli je utáhnete třeba tu hodinu a půl nebo hodinu. Hrady a zámky jsou krásná věc, návštěvníci to mají rádi, ale třeba po těch půl hodině nebo po 40 minut jsou unavení. No a už chtějí jít ven. Ale já vždycky na tom hrádku, kde ta prohlídka trvala 90 minut, tak jsem to měl rozdělit do takových tří částí. Já jsem v přízemí jsem mluvil o historii, v prvním patře tam jsem mluvil o životním stylu, třeba o veřejné realizaci manželství, a opravdu jsem si jako nastudoval takový zajímavosti, takový perličky, ale ne jako výmysly. No a poslední část, tu poslední půl hodinu, když ty lidi už opravdu sotva teda klopítali, tak jsem mluvil nebo vyprávěl pověsti a takové informace, které už jsou trošku jako na vodě, anebo ústní dědictví, abych tak řekl. To jste si vymýšlel nebo jste z něčeho čerpal? To jsem čerpal a různě jsem si to přetahoval z těch jiných objektů, takže musím třeba přiznat, že jsem tam vyprávěl o komtese z Dietrichštejna, o které se říkalo, že byla vampírem, a trochu jsem si ji půjčil teda z Mikulova, a abych o ní mohl mluvit, tak jsem si ji tam nalepil na obraz neznámé šlechtičny, takže to byla taková trošku jako ode mě lež, ale takovýhle jako drobných jako lží je historie vlastně plná.
No právě, a jak řekla tady dneska generální ředitelka NPU, vždycky je zajímavé, když člověk prezentuje příběh, že jo. Příběh, ono nejde tak ani o to ukazovat ty obrazy a ty artefakty, ale spíš zaujímavé tím příběhem, což vy sám o sobě jste příběhem, že jo. Nedělal vám někdy problém, když jste měl provázet nějakou skupinu, že řekli, je, hele, to je ten herec, Jarda Plesl, a že nechodili spíš na vás, než na tu památku? No, tak jako tohle se mi stávalo potom, já jsem ještě před 3 lety vlastně občas provázel na Vranově nad Dyjí, a kde Radek Ryšavý, což je můj kamarád, který já znám vlastně od 18, provázeli jsme spolu v Novém Městě nad Metují a na Náchodě. On tam potom vyhrál výběrový řízení a já jsem se tam jel podívat a úplně jsem vzplál, že jo, protože Vranov nad Dyjí, a mám strašně rád od dětství, měl jsem tu knížku od Dalibora Kusáka. No a tak jsem si říkal, že si zaprovázím, a snažil jsem se provázet duben, říjen, kdy nechodí tolik lidí, chodí spíš fanšmekři, ale pak teda s trošku neopatrností jsem slíbil, že tam budu týden o prázdninách, kdy tam chodí turisti z přehrady Vranovský, když třeba není hezky, tak jdou nahoru na zámek, to jsou ty davy. No a to jsem trošku neodhad, protože pak se právě dělo tohleto, že jsem byl Bouďa z Monte Carla. Takže se ze mnou potom jako fotili jako s Bouďou z Monte Carla a byli takový, já jsem to třeba zakazoval říkat, že tam ten víkend třeba budu nebo tak, no. Ale stejně, no, pak se odevřou dveře a už to jako byl, hele, na plese a tak, a pak se teda fotili a spíš jako koukali na mě než na ten zámek. A trochu to taky rozhodlo v tom, že už provázet nechci, no, že si dám zase jako pauzu. No, tak neříkejte nikdy, že nechcete a nebudete, protože někde jsem četla, že zvažujete, že snad jednou možná povisíte to herecké řemeslo na hřebík a stanete se kastelánem. A tak to bylo. Byl takový období životní, že když byl lockdown ten první, ten covidový, tak já jsem si to nejdřív užíval asi měsíc, pak jsem začal bilancovat, jestli ještě mě to baví, to herectví, a předtím jsem to opravdu té práce měl hodně a jel jsem tak jako z nějaký setrvačnosti. No a ty památky mám tak rád, že jsem najednou si řekl, že je třeba dobrý prostě v 46 zkusit něco jiného a tak jako vzplát ještě něčím. No a tak jsem se začal rozkoukávat. Zavolal jsem Oldovi Peškovi, s kterým se taky známe od dětství, protože jsme zpívali v Bonnie Pueri. Což je náš náměstek NPU, ano? Ano. Říkal jsem prostě, jestli není někde nějaký objekt. No a Ole říkal, že jo, tak byl to Benešov nad Ploučnicí a byl to Grabštejn. Tak jsem se tam měl podívat, i když jsem to znal samozřejmě, a ten Grabštejn mě úplně uchvátil. A pak jsem tam začal jezdit čím dál častějc. S Ivou Bártovou jsem si ten objekt prošel a docela jsem se tam začal vidět. Ale samozřejmě si uvědomuji, že já si to trochu romantizuju, že prostě kastelán to není pan Krbec, jo, z toho večerníčku, že to není pán z čepicí, který spí na gauči v expozici a má tam sovu kukulu, jo. Že to jsou opravdu manažeři, jak to říkala dneska paní ředitelka, v jedné ruce čistí odpady a druhá ruka podává ruce na ministerstvu. A jsou to samozřejmě manažeři a myslím si, že jako ta úředničina, že je prostě tak náročná to množství těch papírů, ta byrokracie, kterou musí vyřídit, je tak velká, a že jsem byl docela rád, že se pak znova začalo hrát divadlo a jsem jako pochopil, kde je moje místo, a taky, že jsem si mohl ty hrady a zámky, které tak miluju, nechat jako koníčka, protože já to považuji za jednoho z nejhezčích koníčků. To mi řekl Krištof Hádek, ten říkal, ty máš nejhezčího koníčka na světě. Mimochodem, Krištof Hádek je zrovna ten, který vás taky tak zkouší z těch objektů, že vám zasílá ty fotografie a říká tak a... Že to neuhádneš, to je fotografie třeba úplně jenom, to je fragment třeba jedné lavičky a vy to poznáte. To tak je. Krištof mi tohleto posílá a jednou jsme točili spolu na Švihově film o Karlu IV., kde Krištof hrál Karla IV. A on tak z legrace jako koupil Pexeso z Hrady a zámky. A já jsem mu říkal, tak jestli nějaký neuhodnu, tak ti dám 100. No a uhodnul jsem všechny. Ale od té doby vlastně hrajeme tuhle hru.
tomu říkáme, budeme si ukazovat, má to košlatý název, ale je zatím tato nudná pro některé lidi zábava, no ale zase ty lidi, kteří mě mají rádi z té branže, se teda obětujou a nacházejí ty fotky těch hradů a zámků a já to hádám, tak to mě baví hodně. Národní památkový ústav má přes 100 objektů a já o vás vím, že vy jste snad všechny prošel, některé dokonce 20krát i 30krát. Je nějaký objekt vám obzvláště milý? Já vím, že možná řeknete Hrádek u Nechanic, ale je něco, co vás magnetizuje úplně? Kde se vracíte opakovaně? Tenhle magnetismus má skoro každá památka u nás. Je zajímavé, že ty lidi, ty architekti a ty stavebníci nedělali chyby. Že ty objekty, přestože tam je prostě, nebo právě proto, že se skládají z tolika stylů, ale i když jsou to jednostylové objekty, barokní nebo romantické nebo renesanční, to je úplně jedno, že vždycky ten objekt je vlastně dokonalý do každého detailu. A že teprve naše doba ty objekty začala ničit, nebo ta doba, co minula. Ale kdybych teda měl jmenovat, tak já mám třeba strašně rád Friedland, protože to je neskutečný areál, který se skládá z hradu a vlastně ze dvou zámků a dochoval se v autentické podobě, kterou získal během 19. a 20. století, hlavně za Eduarda Klamgalase, který po tom, co měl trošku neúspěšnou vojenskou kariéru, tak po roce 1866, kdy stanul před vojenským soudem, ale byl osvobozen, tak se začal věnovat hospodářství a rozhodl se Friedland přestavět. A ten Friedland poskytuje, je to opravdu taková ta učebnice slohů od té gotiky, od toho hradu, přes renesanci až po ty romantické slohy, až po 20. století, protože tam je třeba zachovala kuchyň. A ten hrad s tím zámkem měli obrovský štěstí, že já jsem se dozvěděl nedávno, že třeba na konci druhé světové války, kdy Klotilda Klamgalasová, poslední majitelka, kdy přišla na Národní výbor a věděla, že teda měla německé občanství, že jenom odevzdala klíče. A v 45. roce v květnu tuším, že tam přijela ruská armáda a měla se na zámku a na hradě ubytovat. Ale shodou šťastných náhod velitelem tady té armády byl nějaký osvícený ruský generál, který byl v civilu historikem z Petrohradu. A když viděl tu dokonalost a tu krásu toho objektu, tak zase zvedli kotvy, nastartovali všechny ty tanky a tu techniku a odjeli se ubytovat do Děčína, kde už teda předtím byl erár, že jo, na zámku, takže tam už samozřejmě se to poškodilo, ale Friedland se tomu vyhnul. A mě úplně Friedland bere dech tím, co všechno se tam dochovalo. Že tam je opravdu všechno od kapesníků, prostě povlečení, po nejrůznější drobnosti, fotografie, tam se dokonce i před kamnama dochovaly takový ty plechy, že když třeba z kamen vypadne žavej uhlík, tak aby to nezničilo podlahu. A to tam všechno je pro mě, já když tam přijedu a jdu od parkoviště a stupnu si na takový ostroh, kde opravdu vidíte monumentalitu toho hradu, tak tam mě to teda bere dech na Friedland. Dokazujete, že máte neskutečné znalosti z historie, ale kdybyste si měl vybrat, ve kterém století byste se chtěl objevit nebo žít? No tak já mám takový dvě období. Mě jako blízký vztah tomu 17. 18. století, baroku, mám rád barokní hudbu, barokní architekturu, spíš teda jako první polovinu toho 18. století. Zajímal by mě ten životní styl, který byl hodně hravej. Byl trošku dekadentní samozřejmě, ale myslím, že být dobře situovaným člověkem, aristokratem v době baroka, tak to musel by velmi zábavný život. Ale taky mám rád třeba 19. století, jeho kulturu, hudbu, filozofii. Třeba v 18. století zase byly takový zásadní filozofický směry a myslitele, který teda byli v každý době, ale potom třeba ten Voltaire nebo Rousseau, to jsou lidi, s kterými bych se chtěl třeba setkat, kteří opravdu jako měnili civilizaci, ale nejenom oni, ale byli hodně zásadní. No a to 19. století, jako doba romantismu a takový to kloubení historických slohů, kdy ty lidi se ještě jako hráli na ty časy dávno minulé, kdy aristokrati se obraceli vlastně do doby, kdy jim ještě bylo dobře, to znamená do renesance a gotiky a probíhaly ty romantické přestavby těch objektů a zároveň už ale byla železnice. To mě strašně baví, takovej zámek přestavěný v romantickém slohu, pod kterým jede parní vlak.
Tak tady ta kombinace, to mám strašně rád. A já mám třeba hodně rád z interiérů, že třeba pan profesor Dudík by mě za to nepochválil, protože pro něj to končilo jako gotikou a když jsme točili třeba, byla tam renesanční věž, třeba na Pražském hradě, tak on říkal, to je nějaká renesance, to už prostě to nemá vůbec smysl. Ale já opravdu třeba ty historizující interiéry mám hodně rád. Mám rád interiéry obložený dřevem a vybavený orientálníma sbírkama, zbraněma a nábytkem historickým. A on to je vždycky ten romantický interiér, je to taková vlastně pelmel všeho, ale v těchto prostorách, já tomu říkám, že jsou zahebleděný různýma jako krámama, jako oni to byli ty sběratelé, že jo, tak je to tam prostě, je to myšmaš všeho a to mi dělá strašně dobře, ty romantický interiéry. Jak vás tak poslouchám, já se divím, proč jste teda nezůstal na té filozofické fakultě Olomoucké univerzity. Vy jste po mně chtěl studovat dějiny výtvarného umění ze záhadných nějakých pro mě důvodů, což mi teď možná vysvětlíte. Jste se rozhodl pro to herectví. Co byl impuls? Já jsem se na tu filmu nedostal, ale to mě vůbec nevadilo, protože už jsem byl přijatý na JAMU. Ale nedostal jsem se na herectví, ale na takový pedagogický obor, na dramatickou výchovu. Ale díky panu profesoru Martincovi, který mě nabídnul přestup, tak jsem přestoupil na herectví. No tak to je, bylo to tako, ten jazyček na těch vahách, to... Takže rozhodl osud víceméně. Rozhod osud se strašně překlápilo a ještě no, to souviselo možná i s věkem, jo, že když vám je 18, trošku tíhnete jako k nějakému divokému jako způsobu života, což samozřejmě to herectví jako poskytuje v plný míře a je to vášeň samozřejmě, jo? Takže já, když jsem k tomu divadlu, v tom dramatickém kroužku v Litomyšli a potom jsem začal studovat Lidovou konzervatoř, kde mě učil pan profesor Vinář, Císař, Jarda Dušek, Petr Kracík, tak už nebylo cesty zpět a myslím, že to je správně, jo? Že to dokazuje to, že jsem u toho herectví tak dlouho, pořád jsem mu věrný, pořád mě to baví a hradům a zámkům, ale taky. No ale někdy jste řekl, že herectví se nedá naučit, že ty herecké školy jsou vlastně trochu nesmysl, tak proč ta JAMU? Mohl jste se na to vykašlat a říct si, tak herectví to mám v sobě, to se dá v podstatě zažít, prožít, to je o těch emocích, vystuduji si vedle něco serióznějšího, třeba ty dějiny umění. No, tak... Jako herectví, ono se nedá moc naučit, dá se učit to řemeslo, já si myslím, že herectví je hlavně řemeslo, oni vás tam naučí mluvit, tak aby vám bylo rozumět i do poslední řady, když hrajete ve velkém divadle. No počkejte, ale rozdíl mezi divadelním a filmovým herectvím, co je pro vás obtížnější, nebo jak to máte? Cítíte se víc filmovým hercem, nebo tím divadelním? No tak já to mám v takových vlnách, jo, že občas mám radši divadlo a občas radši točím. A teď teda mám radši divadlo, mám za sebou premiéru ve Studiu 2 a čeká mě hnedka v dubnu další premiéra u nás v Davidském divadle. Tak to je v takových vlnách, pak zase jako ta láska k tomu divadlu trochu opadne a zase rád točím, protože každý z těch typů toho hraní má něco do sebe, že jo, to filmové herectví, když děláte dobrý film, tak je hodně takový niterný. Jste poměrně vytížený herec, jo. Teď jste řekl, minulý týden mám po premiéře v divadle, čeká mě další premiéra, točení filmu a teď, když se vám to nakupí všechno dohromady, jak si to všechno dokážete zapamatovat, ty texty, máte na to nějaký trik, nějaký feel? Já se to jako nadřu, no, je to dřina, normálně je to dřina. Já se texty učím hodně dopředu, protože mám rád, když jsem při tom natáčení jako v takový komfortní pozici, že nemusíte nad tím textem přemýšlet a máte ho úplně zautomatizovaný, protože pak ty režiséři mají nějaké požadavky a chtějí, abyste začala hrát. No a vy, když neumíte text, tak prostě já to poznám a myslím si, že divák taky, že jako vzpomínáte, že sotva to z vás jako leze a to hraní je potom takový nesvobodný, no ale je to normálně dřina, takže já se na film nebo na televizi se připravuju dlouho a je to opravdu tak, že teda mám takový pravidelný řád, že v 10 jako usedám prostě ke stolu a třeba 2 nebo 3 hodiny se učím
až to do té hlavy prostě nacpovat. Je to, život je nespravedlivý, samozřejmě, že já znám jako kolegy a kolegyně, který si to párkrát přečtou a umějí to, ale mě to úplně do té hlavy teda neskáče, takže pro mě je to jako docela dřina ten text. Je velká konkurence v té herecké branži. Mají to snažší, řekněme, muži herci než ženy herečky? Konkurence je velká. My jsme to nějak počítali, že každý rok vyjde z divadelních škol asi 150 herců a hereček mladých a všichni chtějí práci. Pak samozřejmě si nemůžete konkurovat, protože ten věk vás potom začne jako selektovat, tak oddělovat od těch dalších. Ale každá herecká generace má spoustu kvalitních herců a je to těžký, je to i o štěstí, protože znám spoustu skvělých herců, kteří ale zůstali na oblasti, protože nedostali příležitost. Já jsem to štěstí měl, takže za něj děkuju osudu, že jsem se dostal jako do divadla, ve kterém hraju a třeba před kamerou s tak skvělýma režisérama. Otázka jako herců a hereček. Myslím si, že herci mají víc příležitostí než naše kolegyně a zvlášť třeba v určitým věku. Vím, že které herečky jako z toho jsou nešťastný, protože začnou zrát, ale těch rolí pro jako zralý nebo stárnoucí ženy není tolik, jo? Takže pak je to trochu takový boj, no, je to tak, prostě dramatici nenapsali tolik rolí pro ženy jako pro muže. No je to nespravedlivost, ale život je nespravedlivý, tak to je. To máte pravdu. A máte nějakou vysněnou roli, kterou byste si chtěl někdy zahrát? Nemám. Já jsem nikdy ani takovou vysněnou roli neměl, že třeba moji spolužáci nebo mladí herci sní o těch velkých shakespearovských postavách nebo čechovovských. A já jsem o nich nesnil, ale dostal jsem se k ním. Vlastně Hamlet mě provází asi 15 let, protože ho hraju podruhý v životě. Poprvé jsem ho hrál v Davidském divadle v režii Miroslava Krobota a podruhý na shakespearovských slavnostech v režii Michala Vajtičky. Hrál jsem ho ve dvou překladech. Nejdřív v překladu pana Joska, teďka v překladu pana Hilskýho, tak to jsem se teda opravdu hrábnul na dno. Když se máte přeučovat Shakespeara, tak to je teda něco. Jo. Já jsem měl pocit, že třeba už jsem něco zapomněl z toho Joska, z těch Davids, a pak začnete běhat po jevišti a teď vám začne naskakovat ten starý text. No a to je taková schýza. Takže toho jsem se dočkal. Dočkal jsem se i jiných velkých rolí. Já jsem hrál prostě Trepleva, nebo dokonce do dneška hraju. Já jsem nikdy nesnil o nějakých velkých rolích, ale přicházeli ke mně. Přicházeli sami. A snil jste třeba i o nějaké jiné divadelní scéně? Vy jste začínal ve Zlíně, v Městském divadle. Od roku 2001, tuším, jste v Davidském divadle. Kdy vám dali nabídku z Národního divadla? Vzal byste ji? Já bych vzal hostování v Národním divadle. Ale Davidské bych už jste neopustil. Davidské bych neopustil, tak je to prostě domovská scéna, jsem tam víc než 20 let. Je to takový skleníček, prostě, kde se tam navzájem tak opečováváme. Já to klidně jako nazvu tím termínem taková rodina. Takže to je krásný prostě někam patřit a chodit mezi lidi, kteří vás respektují, takovýho, jaký jste, se všema chybama, nedostatkama a přednostma, který máte. Ale beru hostování, jako teďka hostuju v divadle Studio 2, kde jsem naskoušel s režisérem Petrem Zelenkou jeho vlastní hru Beckham. Předtím jsem hostoval v Činoherním klubu u Honzy Hrušinského na Jezerce, jezdil jsem do Liberce hrát hru Tři muži ve člunu. Pořád jakoby kromě David si beru jednu takovou hostovací scénu, protože ono tak docela dobrý odejít z toho skleníčku, z toho hnízdečka bezpečného a potkat se s jinýma lidma, být v jiném divadle. Myslím, že to je docela občerstvující. Napjatá atmosféra kolem Ukrajiny, projevilo se to, řekněme, na repertoáru divadel. Narážím tady na to, že třeba Národní divadlo stáhlo operu Střevíčky Čajkovského. Někteří na to hledí trošku kriticky, říkají proč, zase nějakým způsobem se válka přece nemůže dotýkat kultury. Jaký je názor váš? Mně se to moc nelíbí, že Národní divadlo stáhlo ten balet, protože nemám rád kolektivní vinu. A moc nechápu kolektivní vinu lidí, umělců, kteří jsou dávno po smrti, byl Čajkovský. Jako mně by přišlo absurdní, kdyby jsme třeba přestali hrát Racka, protože je to Čechov, nebo kdyby se přestal hrát Gogol, Revizor,
třeba Gogol byl Ukrajinec. A myslím, že tohle je chyba. Já jsem samozřejmě zděšený tím, co udělalo Rusko, nebo hlavně teda Putin, ta parta jeho. Je to odporný, prostě je to strašný a doufám, že se dočká spravedlivého trestu před nějakým tribunálem. Ale brát to šmahem a odsoudit prostě ruskou kulturu, myslím, že není úplně dobře. Vy jste laureátem Českého lva a ceny Alfreda Radoka. Máte ty ceny, předpokládám, uložené na velmi krásném čestném místě a teď se chci zeptat taková záludná otázka. Je to čestné místo vedle rytířské zbroje? Tak je to různě teda. Já úplně nemám síň slávy. Tak ještě nejsem dost, ale ne až tolik. Takže lva mám tak jako naproti ty zbroji a cenu Alfreda Radoka mám na chalupě. Dokonce tak jako na těch místech, kde to mám rád, tak teda ty ceny mám. Ale že bych to koncentroval na nějakou jednu poličku a kolem toho bych chodil a vždycky bych tak kolem toho tancoval jako kolem nějakého totému, nebo že bych tam nějaké svoje fotografie a uctíval bych to, zapaloval bych tam svíčky, tak to ne. Tak já jsem strašně rád, že jsem ty ceny dostal, vážím si toho, protože je to samozřejmě ocenění mý práce, která pro mě znamená hodně, ale jsem nohama na zemi. Vraťme se k tomu samotnému natáčení cyklu Skryté skvosty. Vedle hrádku Unechanic se natáčelo na Grabštejně, v Buchlovicích, Jezeří, Rožumberku, ve Vile Šťastný, na Dole Michal, Manětín, Kinžvart, Jaroměřice nad Rokytnou. Který z těch objektů byl pro vás osobně něčím novým, překvapujícím, co jste nečekal? Vy jste tady na té tiskovce zmínil Důl Michal. Byl ještě vedle toho Dolu Michal něco, nebo nějaký objekt, který pro vás byl něčím překvapivým? Když teda pominu Důl Michal, protože je to industriální památka, který já jsem neznal, protože to není jako úplně cíl mýho zájmu. Musím připomenout třeba zámek Jezeří, který má mimořádně pohnutý osud. Je mimochodem na seznamu ohrožených evropských památek a tam se dostal, myslím, na unikátní seznam 7 nejohroženějších vůbec v Evropě. A mě bude hodně bavit sledovat si znovu zrození tady toho objektu od té totální ruiny, kterou jsme zdědili po roce 89, protože já tam cítím jako obrovský potenciál nejenom v tom zámku, který se může proměnit zase v tu barokní rezidenci, kterou byl za Lobkoviců a místo, kam jezdil Goethe a řada dalších prostě Beethoven, významných, nejvýznamnějších lidí evropské kultury 19. století. Ale já tam cítím potenciál i v té krajině a dneska vlastně se díváte z ruiny zámku do zizvený krajiny, která je plná hnědouhelných dolů a jejich jam. Ale jednou, bude to v době, který se všichni dožijeme, se budou ty doly zaplavovat vodou a bude to takový jezerní království trošku. Takže až tam budou ty jezera a nad tím bude ten opravený barokní zámek, tak na to já se těším a budu to pečlivě sledovat, budu na Jezeří jezdit každý rok a teď doufám, že by tam snad měla probíhat nějaká rekonstrukce. Ano, koncertního nemám, ale sálu, ano, který by v létě by měl být už připravený, zrekonstruovaný, kde hrál mimochodem i Beethoven. Ano. Takže budeme se těšit na vaši návštěvu určitě. Mimochodem, ty texty a ten scénář, který byl připravený k tomu cyklu, měl jste možnost do toho nějakým způsobem zasáhnout, nebo improvizoval jste, nebo zasahoval jste někdy do dramaturgické práce? Tu možnost jsem měl. Oba dva ty scénáristi měli každý trošku jiný pohled na věc, ale ta jejich práce se mi strašně líbila, z ní jsem hodně vycházel, ale nebránili mi v tom, že jsem tam mohl přijít s nějakou vlastní invencí. Přicházel jsem s věcma, který jsem znal z jiných objektů, s vlastníma zážitkama a obě režisérky, jak Petra Všelichová, tak Adelka Sirotková, byly šťastný za tyhle momenty,
kdy jsem mluvil z nějaký osobní zkušenosti, protože pak se ten vlastně jako ten dokument o těch památkách mění v nějakou mou výpověď a vždycky, když takováhle věc má nějaký jako osobní rozměr, tak to si myslím, že je docela důležitý a že to diváci mají rádi, no, že ono tak jako třeba to poličťuje nějak ještě víc ten pořad. Takových okamžiků tam bylo hodně, protože my jsme přicházeli na místa, které jsem znal a oni mě tak jako napadali ty věci, oni se tomu nebránili, takže my jsme přišli třeba na Rožumberku do ložnice, kde je krásná postel renesanční, když je to samozřejmě kopie s nebesama. A já jsem začal čerpat nějaké vlastní zkušenosti a vědomosti, které vlastně o tady tom kusu nábytku mám. A takovýchhle okamžiků tam byla spousta. A mohl jsem si třeba, já nevím, v Jaroměřících nad Rokytnou jsem si dokonce zaspíval. Na Grabštejně jsem si zahrál na varhany. Takže i nějaké takové osobní dovednosti, které mám rád, jsem tam mohl použít. A to jsou takové místa, které právě tam vnášejí nějaký můj teda vlastní jako prožitek, který ale když se přenese přes tu kameru a televizní obrazovku na diváka, tak to bude skvělý. Premiéra prvního dílu Skrytých skvostů vysílá Česká televize ve čtvrtek 24. března na ČT2 v 21:45. Budete se dívat? Budu se dívat, protože nemám představení. Já jsem to ještě neviděl, ani sestříhaný. Vlastně viděl jsem takový fragmenty, když jsem namlouval komentář. Takže se těším. No, začínáme na hrádku Nechanic, ke kterému mám hodně blízko. A tím, že teda večer nemám představení, tak se budu velice těšit, až prostě ve 9:45 si pustím televizi a mrknu se na první díl. Tak věřme, že se bude televizní cyklus Skryté skvosty líbit a budeme moci natáčet třeba někdy i druhou řadu. Já vám moc děkuji za rozhovor a přeji vám, abyste se jednou, až opravdu položíte herectví na hřebík, stal tím kastelánem na nějakém vašem vysněném hradu či zámku, třeba v tom Friedlandu například. Naším hostem byl herec průvodce cyklu Skryté skvosty Jaroslav Plesl. Děkuji. Já taky moc děkuji, díky.